Takže čau čau lidi a vítejte po dlouhé době u dalšího zaklínače. A dnes, ještě než odplujeme na Skellige, tak tady mám jeden úkol, který chci splnit, a to je ten o knedlících a mečích, jak jsme tomu týpkovi, co zavřel svou kovárnu jenom kvůli tomu, že zdražili suroviny, jsme mu slíbili pomoc, tak s ním jdeme vyobchodovat cenu za suroviny, aby mohl nám a když mu prý pomůžeme, tak nám uková nějaký dobrý mečík, tak jsem zvědavý. Tak se jdeme na to právě podívat. Jo, už tady čeká. Soudruhu, nazdar. Jo. Jo, posetnění. Tak moment, meditačka. Meditačka, posetmění, takže takhle. Dáme to a je to. This the place. Greetings, Witcher. It's nearby. Ready? Jo, můžeme. Jdeme. Lead the way. Splendid. Jdeme. Tak pojď. Tak kudy? No, tak běž, ne? Nebo... Je na mě budeš koukat, budeme koukat sami na sebe, nebo co? Beggars, man. His name is Tin Boy. What do you know about Plekáč. Aha. He's easy to hire, so tread carefully. We need him far more than he needs us. Dobře, tak jdeme. Bum. Jo, tamhle už jsou ti frantové určitě. No jasně, že to jsou oni. Tak, co pak nám řekneš? Come alone, elf. Who's this? A concerned friend. Šťastněný přítel, ano. Fine. Here's how we see things. The boss at Loggerheads with Cleaver. There's got to be a payoff. We've got an offer, and it's non-negotiable. Surprise us. A steady supply of iron in exchange for 50% of your profits. Zbláznil se? You're kidding, right? We'll give you 10. Geralt, what are you... Be quiet. You're fucking with fire, git. Final offer, 40. 40, to je moc. Give you 25. Who are you to dictate anything to the king of beggars? 35's as low as we'll go. 35, no to je pořád moc. 25's our limit. We'll throw in a discount at the shop. Jo. You're clearly daft, Trent. Nebereme, jdeme. Tak se mějte, čauši. Čauši. Ne, to jsem řekl blbě, ach jo. Take your offer. You should go home, elf. Agreed. Pleasure doing business with you. No sláva, výborně. Ajeje. Too much drink. It softened your bloody mind. Ajeje. To je Sákovo území. Jdeme se mlátit, no sláva, uši, už jsem se bál, že žádná třeba nebude. Uši. Jsem se bál, no. Kámo? Mrtvej? Dar Franto? Tak. Oni zabili toho nejdůležitějšího od nich. Nebo ne? Pojď se, Franto. Kde jsi, Hattori? Tak pojď, Hattori. Jdeme, ne? Nestoj na místě! Ty on chce utíct, ale stojí na místě. Chápete tohle? Chápete to? Já ne. Tady běž, pojď. Nikdo tady není. Prosím tě, pojď. Nikdo tady není. No, dobře to dopadlo. Dopadlo to výborně. Right. Sure there's a payoff at the end of this. So, supplies. That's something we can count on. Who'd you take me for? Gave you me word, didn't I? But I'd hire guards if I was you. You never know with Cleaver. Aha.
Můžeš nám dát nějaké muže? A few of Cleaver's little shits escaped. Bugger probably already knows everything. I've no men to spare to guarantee your safety. Oh, Hugh, I'd lay low for a time. Jo. Thanks, Tim. Díky, posláči. The bosses will make a deal. You'll what now? Dobře, a co teď? Here we chat. Why, damn it. Tvůj parťák bere roha. Hattori. Hattori, ty seš úplně blbé. Se teďka promusí za to nevěl obchodě s knedlíky. Tak se jdeme podívat. Hattori, ty jsi úplně blbej. Proč zdrháš, tyjo? Hattori, to jsem já, tyjo. Hattori, you in there? Open up. Jsem já. Leave me be. Don't be silly. Let me in. Přesně tak, pusť mě dál. Midinver, a to je co? Takhle jsme se nedomluvili. A prosím tě. Je pravda. Dobře. Jo, dobře, kde pak mám se na to somního strážce? Sucrus pije u jesetera, dobře, jdeme tam. Už tam běžím. Jdeme pro Sucruse. Tak jdem. Medem. Takže jsme tu. Ale! Zbojníky, to už jsem taky dlouho neviděl. Ty vypadají, že jsou snad z toho. Ježíš, ne, já si furt dávám ty... To je určitě Sucrus, že? To je určitě Sucrus. Jo. Aha, já bych řekl, že jo. No. Ne, co si... Co... Kam tebe to? To tak lehkej cíl na zbytí už jsem dlouho nepotkal, tyjo. To dostaneš takovou pecku, tyjo, že se z toho normálně nepobere. Ty, že se z toho neprobereš, tyjo. Už ti to stačilo, kámo. Sorry, but you asked for it. I'm Geralt. Sucrus. No. You did well, mate. Super. Come, we'll talk inside. Tak se pohned zeptáme. No. Mám pro tebe práci. Looking for a bodyguard. Interested. Má zájem? Why not? If there's coin in it. Well, there isn't. Not yet. Favor for a favor, huh? Tak by se to taky dalo říct. Yeah, I guess. What did you have in mind? Jo. Dobře. Dobrá, udělám to. Aha. So what do you want me to do? Rozsvalak, jo. Aha, dobře. Tak jdeme. Jo, dobře. Tak já jdu ho přesvědčit. Jsme si sedli do toho nejnižšího patra. Aha, dobře, tak jo. Tak, to bude určitě nějaký tady těch dokách. Tady mě nechtěl s sebou vzít do Skellige, určitě to bude on. Tak moment. Se na tu jeho bárku dostanu. Dobrý, už to vidím. Tak, super, jdeme. Je jedno, že se tam zase mydlí, jo. Bude ono určitě tady ten obchodník. Aha. Jo. Na Skellige už pál mír s tou. Jo. Přesně tak. Jo, jo, jen běž. Dej mě penízky a já jdu. Šikovnej. Tak,
Já mu jdu vrátit toto. Musu Krosovi dodat to, co chtěl. Budu vrátit hezky tady jeho penízky. Super. Uch, tak. Nazdar. Jo, on je zase úplně dole. Taky nevím, proč si ten chlap sednul úplně dolů. Tady je, to je on. Sukus, tak. Tak jsem tady. Took care of it. Traders have a letter of credit issued by the Vivaldi's bank. Jo. Well done, mate. Ne, Simo. Keep an eye on someone. This sort. Jo. Tori, the elf. Tried swindling me on that. You could say that. No, bohužel. Trying to dismantle the swordsmithing monopoly in Novigrad. A je. Noble cause. Well, you're. Dobře, výborně. Tak běž, já jdu z Hátory mu to říct, že už má ochranku, že už to bude dobrý. Že už můžu být spokojený, já jsem vydělal 10 korun, tyjo, to pokecáš. Tak jdeme. Hezky jdeme, jdeme, jdeme. Jo, Už tam skoro budem. Jen je hezky, zmlaďte. Jako ty zlí, ne? Ty dobrý. Tak Hattori, jsem tady, kámo. Já už jsou tady IT. Ta ochranka Hattori. Nemáš zač. Už přijímáš objednávky na meče? Ne. Jo, a jo. No tak je to jasný, no. Do čeho se mě to snažíš? Krást od zloděje není zločin. To je pravda. Schromáždí Sukurusa a jeho chlapy. Dobře, Sukurus. Zdravím, Sukure. No, nazdar. Aha. Dobře. Posetnění, uvidíme se tam. Dobře. Tak já už tam jdu. Vykrademe to tam celý úplně, vám povídám, úplně celý ho tam vyrabujem. Tak jdeme. No. Ježíš už zase oši. A to ještě furt nepřestalo bavit, nebo co jako oši. Nemůžeš se kryt věčně. Před zaklínačem vůbec, tyjo, jako. Ježíš, běž do háje. Tak, jsme tady. Sukurus tady samozřejmě už dávno je. Tak jdeme na to. Jo, jo. Označit křídou ty bedny, které potřebujeme. Dostaň se do skladiště Ernesta von Warnhorna. Jo, už tam jdu. Všechny peníze, moment, vy jste kdo? Co jste za dvě? It's you. I know you. Mr. Dwarf. Co meleš? Ale dobře se vede. Jo. Přesně tak. Abracadabra, hocus pocus. Nazdar. Musím se dostat dovnitř. Aha. That I knew the password. Aha. Lev dnes v noci spí. Dobře. Známe slovo, měj se, kámo. Takže. Něco, co má smrdět čpavkem. Jo. To bude ono. Jo, jo, je to tak, tak. Tady jsou další, tak. A tady je další, tak. Musíme dát znamení Sukurusovi. Jdeme, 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 jdeme. Hele, nazdar, bando.
Garrett, it's a bloke Atari told us about. Aha. Sucrus, why are you here? Haptori sent you. No, tak na to zapomeň. Only I can thrash him. Understood? Brother, let's mop the floor with these plowing. Aha. Jo, jdu, zatancujeme si. Jdeme do nich. Doufám, že ne pěst mále mečema. No, to je ono. Tady teď bude bitka. Bitka tady všechny. Zmlátím, tyjo, nasekám. Hezky. Je radši tady to Ernesta Van Hurna. Vedle, kámo. Tak tady ten už dělat a tady mu problém nebude. Aha. No sláva. No. Výborně. Tak je to dobrý. Odvezli ho dopryč. Jo, promluv si s Hattorim o meči, který ti slíbil. Tak se jdeme podívat. Za Hattorim, jak plní sliby. Hattori, už jdu za tebou, kámo. Já si jdu pro to svoje, co mě dlužíš. Dlužíš mě hezký mečík, dlužíš mě hezký mečík. O, získáváš přístup k mistrovským mečířským službám. No jasně, už je tady kovárna. Hattori, nazdar. No. Je to dobrý, to rád slyším. Můžeš teď pracovat v klidu? Jasně. Dej mi pár dní. Aha, dobře, tak to uděláme jednoduše. Meditačkou. Hezky, tak. Jedno kolečko. Tak si dáme ještě druhý kolečko. Tak a ještě jedno. Takhle do rána. Tak a doufám, že už ten meč bude hotový. No, něčím tam mácha. Že by to byl už ten meč? Hattori. Je můj meč už hotov? Ne. Je můj meč už hotový? Aha. No, vypadá celkem dobře, no, dejme to. Měj se zatím. Meč od Krojku, ukažte, jak je dobrý. Vy tě ho... Ne, to ne je dobrý. Vy tě horší, než mi... To si snad děláš srandu, ne? Prdu teda, kámo. Tak ukaž, co prodáváš. Jsi mistr kovář. Dobrý, hezky postavení. Tohle ti prodám. Tohle ti prodám. Co prodáváš? Nebo můžu si něco vyrobit? Něco, co jsem předtím nemohl? Soudce, ten je horší. Kočičí, ten mám teďka. Takže asi nic, no. To bych chtěl potom nějakého mistrovského zbrojíře, ale na to nemám, takže jako dobrý je to. Tak se zatím měj. Měj se. No a my teďka jdeme zaplatit tomu kapitánovi. Myslím, že on chtěl tisícovku, tyjo, za to, aby mě přepravil na Skellige. Na další lokaci, úplně novou lokaci, kde jsme doteď nebyli. Na Skelligský ostrovy. No, bohužel míří na Skellige jenom jedna loď, a to tady ten týpek. No. Jdeme, tak. Šup. A šup. A tady je tahle, už je tady jenom. Kapitány. Máš prachy? Jasně, že mám. Ty vyplujeme, můžeme hned klidně. Aha, jo. Půjdeme. Tak jdeme na to. Ach je. Zvednout kotvy, když ještě ani ty lodi nejseš, ty už zvedáš kotvy. Ale vyplouváme na ostrov Skellige, konečně. Konečně.
No, jasně, dva mečíky. A už leží. Aha. Skellige. Hezká lokace je tam, no. Co pak se děje? A je. Piráti útočí, to jsem nečekal. Ten už nic neudělá. Piráti útočí, ale počkej. Tady není žádná loď, ze které útočí. A jo, je. Taková malička. A tohle jsou skelížani, takže jsme u těch ostrovů. Takže tohle jsou skelížani. Zas ty naší posádky toho moc se zbylo, jestli vůbec jsme měli nějakou posádku. Že jo, šik. Kámo, na tebe udělám jednou takovou hezkou věcou, mimo. Jak se ti líbí plamen? Plamen očistnej, plamen. Zhebni. Tak. Loď je čistá. No, vždycky. Její chod odpadá. Nabourali jsme. Hezky. Spadla mě na kejbulu stěžeň. Dobrý. Dobrý, dobré to. No. Geralte, stávej. Hele, není to klepná? To je klepná, ne? Nemakej na to. Kámo, nech to be. Jo, to je klepna. Back off or I'll kill you. I'm not afraid of dying. Jo, ano, přesně tak. To je skelížani, přesně. Ty jsi skalnu Ancrane, že? How you figure that? You're wearing clan on crate colors. Ord Skellig's their island. Aye, aye, aye. On the Atropos, were you? Yeah. Thought the captain had a deal with you. With us? Yeah. Meaning who exactly? Might have arranged something with Lugos, but crack. Nay. Clearly should have though. Agreed so? To meet a sorceress here. There's a wetch I care for. Yeah. Croc's get. Jak to čarodějka vypadá? Where's black and white? Yeah, je to bono. Even those who see her for a... Jednu ti vrazím. What's your name? Staingrim. Well, Staingrim, no. I don't like you. Go ahead, Drifter. You try. Ale tak super, red karvačka. Dobře. Je na levelu 13, to ten mě nedá, nikdy by nevím co. Už jsi to rozmyslel, jo, ty tvoje slupka. Jo? To chci vědět, jo. Na to zapomeň. Jo, znám. Jo, já to najdu. Víš, prosím tě. Ještě tady pro... O, bednička. Je mi něco. Ojojoj. Aspoň něco tady v té... Tohle počkat, ale tohle vypadá jako, ne, tohle tady to, tady tenhle ten vrak, je vrak ty trpasličí sekera, je vrak asi ty lodě těch trpajzlí, teda trpajzlíku. No. Wow, tady jsou strašně dobré věci, tohle je podle mě vrak těch pirátů, co na nás zautočili, co to tam lítá, asi tamhle je naše loď. To si ještě ani nemůžu vzít, tu trpasličí sekeru a ty výroba, tady ten meč, co jsem našel. Já nevím, jak on se jmenuje, a dlouhý spár, to je on, no tak to je hodně dobrý. No nic, a co tady? Tady taky něco ještě je. Geralte, já mám plán, vem si kuši.
a sejme je kušóny. Blbečku, tyjo, aspoň jednu trefne, když už nic. Tak tu, dobře. Bum, bum, bum. Trefiu. Dobře. Tak, trefiu. Dobře. Bum, bum. Tak a je to v pohodě. Tak, moment to. Tady je taky nějaký loot, super. Taky další loot. Hnízdo příšer. Kde? Jaký? Jo, na ty lodi, tam oni hnízdil ty určitě ty potvory. Tam se tu hnízdily ty, ne meduzy. Tak to hezky. Wow, zase super věci. Dáme tam jednu petardičku a udělá to puf. Udělá to puf. A se spadnul z té lodě. To je za trest tohleto, tyjo. Ježíš, tak pardon, že se vám zničilo hnízdo. Louvám se. Postavíte si nový. To je nějaká jiná, tohleto. Nějaká drsna. Bába. Ale už je to jedno, už je mrtvá. Dá se tady jít nějak do podpalby, anebo v podpalby žádný loot není. Asi žádný loot není. A tady je ještě loot. Tady taky ještě loot. Dobrý, tyjo, tady je loota. Tady je taky něco ještě. Taky. Jo, super. Tak. A jedeme na Kertrol. Což je vlastně, bych řekl, že je to její hrad. Takže to tak zní, že je to něco jako Kermoren. Takže je to asi její hrad, bych řekl nějaký. Tak kudy? Jede tudy. Po cestičce hezky. No, Skellige je prostě takový zimní ostrov, no, taková úplně, vidíte, úplně jináčí mapa, jo, takový ostrov zase, tady, takhle, no, ale jako, nevypadá to tady zase tak špatně, vypadá to tady, mně se to tady celkově, tady ta lokace líbí mnohem víc, než třeba v tom Novigradu nebo v tom Vele, no, tam je to takový hnusný. Vy nazdaroší. Jak se vedy? Dobře, Yoshi, dobře. Gratuluju, Yoshi. Se vám vedy dobře. Ty jo, tam to bude určitě ten Kertrol. Tak, co to tady máme? Tak jedeš na koníčkovi. Kámo, nepřekážej, ty jo, nepřekážej, kámo. Arckelige, přístav Kertrol. Jo, jo, tak a jdeme. A máme jít, jdi do přístavu. To je nějak moc lidí, co se stalo a všichni koukají tím. A je. Co se děje? A je, to umřel nějaký král, ne? Nebo něco takového. Jsou ty vikingské tradice, protože tam všichni koukají. No, Umřel, no. To vypadá spíš spokojeně, než nešťastně. Kam jde? Ježíš, co dělá? To je velké špatné. Asi, no oni se znají, to je jasný, to je jako na ní vidět, že jo, to je jako úplně jasný. Se znáš, že to je jako jasný. No. Tis madness. Such a young lass. Berna should be the one going. They shared a bed long ago. To je pravda. To je pravda. Ah.
Oni jsou takový všichni vikingští. Jak tady se mohl trefit, to jako nechápu. To prostě nechápu. Sám se mohl trefit. Jo. Asi má dobrou mušku. A heleme se, kdo pak došel. You look beautiful. Jak jinak na pohřbu, ty ho řekl, takovouhle věc, ty. Na pohřbu, ty. Na pohřbu. King Bran of Clan Twirsech has embarked on his final voyage. At its end, our glorious ancestors await him. Together they will hunt and raid. They will sit round the fire and praise the deeds of ages past. For now, he lives in our hearts. One day, we too shall stand at his side and face the sea together. That will be a good day. Znal jsi Brana? You knew Bran? Yes. He was well respected. Unlike his wife. Aha. Skellige is its clans. Times of war. Tradition holds the clans unite under the leadership of their king. We bid Bran farewell. Time to pick his successor. Černí jsou Nilfgaardiani. Jasně. Půjdeš se mnou na tu hostinu? Dobře. Yeah, nothing like the banquets mages attend. How could I forget? I also remember excruciatingly. Čteš mi myšlenky. Reading my mind again. What's more, I like what I see. Aha. Did you learn anything in Velen? Ve Velenu. Co se týče Velenu. Awful place. Somehow Siri. Jasně. Don't think so. Jo. No prostě je popisujeme to, co se stalo. Ne, to jsem nechtěl, to přeskáču. Tak, trojku chcu. Dobře, a co ty tu si zjistila? Something strange happened on Ard Skellige time ago. Jo. A disaster. Dobře. Proč to oblast nechají? Jo, takže Myšilo se pohádal s... Hele, krach jde k nám. Neskoušej se z toho vymluvit. Dobře. Přesně tak, nechceš výmluvit. A je to. Ježíš. Dobře, no. Tak moment. Ale na tu hostinu, kde máš v příštím díle. Takže zatím, čau.